se ožere na Silvestra, ale úplně na plech. A teď otevře oči a koukne pod sebe a vidí jenom bílý mraky, sedí na mraku a já jsem se uchlastal. Teď vidí, letí anděl a on mu říká, prosím tě, vrať mě zpátky. Já ještě nechci být mrtvý, jako víš co to. On říká, to já nerozhodnu, to musí šéf. On ne, jako Františka už tě zpátky vrátit nemůžu. Jako můžu tě vrátit jako nějaký zvíře, to ještě jo, ale jako Frantu ne. Ty vole, jako cokoliv, já nevím, si vyberte. Tak slepice? Jo, beru, jasně. Tak na zemi jako slepice, a teď jde po dvorku a čumí. Teď ho začne bolet břicho a přijde druhá slepice a to je vajíčko, zatlač. Tak zatlačí a vypadne z něj vajíčko a dobrý, ale během chvilky zase bolest a no tak už zatlačí, najednou si někdo zaklepe, otevře oči, nad ním manželka. Vstávej ty dobytku, ožralej, sereš do postele.